Jít nemusí, že jo, ta zvěta startovaná nemusí, ale ty ostatní nad něma se chovají úplně stejně, jako kdyby jsme stáli a nic neplnili. To znamená, to stanoviště první dává velitelovi signál, plníme vodu. To je signál pro to stanoviště nad nima, že ta voda k ním brzy přijde, takže zase nastartuje stříkačku, čeká na vodu. Je to úplně stejný postup, jo. Teď vám nadiktuju přesně tlaky, který budete mít výstupní ze stříkačky, jo. A ten přepouštěcí ventil si nastavíte, kdo ho bude chtít mít o 2 atmosféry víc, než je ten výpustní tlak ze stříkačky. Takže, Sázala 7 atmosfér, Nové Dvory 7 atmosfér, Velká Losenice 6 atmosfér, Vepřová 7 atmosfér, Níškov 7 atmosfér, Tyrákov 5 atmosfér, Světnov 5 atmosfér, Hamry. Místo Hamru je vlastně jenom veselý, 5 atmosfér, Jámy 5 atmosfér, Herále 5 atmosfér a Krumětín